Matáš, zdravím všechny a dneska se podíváme na moje Fortnite settings. Takže hraju full screen 1920x1080, což je native. Přijde mi to nejlepší, mám na tom dobrý FPS a nepocituju žádný delay. Frame rate limit si doporučovat na unlimited, hraju performance mod, grafiku moc neřeším, všechno defaultně, 3D resolution 100%, view distance textures medium low, tady jinak všechno off a meshes hraju low. Auto open doors mám on, mental activation mám hold jump, hold to swap pickup si doporučovat na on, znamená to, když podržíte, respektive když sbíráte nějaký item ze země a podržíte vlastně vaše tlačítko, kterým sbíráte itemy, tak sám to rovnou vymění v inventáři, nemusíte to pak dělat ručně. Hraju edit on release off, jinak disable pre-edit option si teďka dejte na on, je to kvůli tomu edit bugu, takže to vám pak řeknu tady v těch keybindech, co se ještě musíte nastavit. Takhle, replay mám všechny off, abych měl co nejvyšší FPSka. Jinak docela dobrý tap to search, znamená, když kliknete a třeba rebootete, nebo ty dáte českou, jak se vám rovnou otevře a nemusíte to držet. Takže doporučuji, tady si můžete všimnout hotskill, doporučuji se dát kolem těch 70, které máte zbytečně velký. Takhle. Tady nic. Hraju 800 dpi, 1000 Hz, XY 10%, targeting 21, scope 30. Takhle. Zvuk mám ještě nastavený jakoby v kompu trošku jinak, takže to se může lišit. A teďka nejzajímavější keymindy, klasické VSD, sprintu Gčkem. Knupáč mám na kolečku, když ho zmáčknu, hlavní zbraň, což je u mě shotgun, tak mám na kapsloku. E-shot, CT. Stěna Fko, podlaha Kvčko, schody, poslední tlačítko, trapka, levý shift. Edituju Ečkem, mám nastavený scroll, když se edit, tak si můžete všimnout. Takhle, jinak k tomu edit bugu, ten switch quick bar si dejte na jakýkoliv tlačítko, je to úplně jedno, důležité je to mít nabindovaný. Tak, tak jen se ještě můžete podívat. Ještě si to stopněte. A to je vše, díky všem za sledování a můžete použít support creator hot nebo ve vašem item shopu, díky moc.